Dark Colony je strategická hra, aspoň tak vypadá. Já jsem ještě nehrál, jenom jsem viděl začátek trošku. A já se do ní rovnou pustím, jenom teda nevím, jestli to bude fungovat, protože je to docela divoká hra. Já tady musím spustit něco, teď mi všechno zhasne. A jede nějaký intro. Zdám ještě slabějiš. Jsem si to chtěl dát slabějiš a ono se mi přerušilo, takže počkat. Intro. Podíváme se, o co tam jde, co se tam vlastně děje. Vypadá to, že se všechno nahrává. Zatím to vypadá docela hezky. Tak tohle jsme asi my. Máme tady nějaký výsadek a jdeme na nějakou planetu něco dělat. Ufouni. Oni nás chtějí zabít. Jestli je takhle úplně chytrý tam stát na otevřený planině a střílet. On to hezky kropil. Nějaký děličko. Je robot chodící s rotačákem. No hezky je tam krájí. Hlavu jim rozstřelil. A co je zase tohle? Jaký šnek? Zabil ho pěkně, ale kdyby měl takhle chroustat každýho, tak nedělá celý život nic jiného. Kým křapají ty hlavy. A hlavní šnek nějak jde. A teď ho odpálí. Nebo ho zajme? Tak, odpálí ho. Tak to bylo teda hustý intro. To teda jo. Mám tady nainstalovanou češtinu. Nevím, jak to bude fungovat. Myslím, že to funguje nějak na půl. Tak uvidíme. Asi ještě asi sklopím kameru trošku. Tak. Takže nová kampaň, trénink, nahrát hru, intro, to jsme měli, multi nic, jeden hráč, válka nic, encyklopedie, tam asi taky teďka nic, konec. Trénink si dávat nebudu, dávat novou kampaň. Člověk nebo vetřelec? Já můžu hrát i za druhou stranu. To je zajímavý. Ale já si to dám za člověka. Typ jména tvého vůdce, což je. Takhle. Ne? Spustit kampaň. Lidé. Jo, tady bude dlouhý text. Já ho teda celý přečtu, protože pak už to asi česky nebude, nebo nějak jsem tam někde viděl nějakou angličtinu. Píše se rok 2137 a kolonizace Marsu nebyly. Cože? Nebyly s M i V. To nedekóduju. Objev na Marsu Petra 7. Univerzální zdroj energie. Terraforming této planety byl směrem přes rozřešení lehké zemské populační krize. No, je to zajímavé. Lidstvo velice žádostivý projekt zkoumali více než století. Je to vůbec český? A měnili špici
spící planetu, ježíš, tak to jsem tam měl dát, nechat tu angličtinu, k rozkvětu světa, kompletně s bujnými džunglemi a barevnými pouštěmi. Nyní je čas pro pohyb vpřed. Tak teďka musím z toho dekodovat, co se vlastně stalo. Lidstvo zkoumalo tenhle žádostivý projekt víc než století a měnilo spící planetu k rozkvětu světa. Jasně, že oni ji terraformovali, ten Mars asi. Major přebírá kolonizaci uštípnutou vzhůru mezi hrstkami. Co to je? Uštípnutou. Zamských největších sdružení všeho, které každou spolupráci tečka. Já myslím, že můžeme jít dál. Z tohohle totiž nebudu vědět stejně nic. No už tady máme konečně angličtinu. Tak tady se něco dozvím. Jsme někde tady asi. To jsem já. Co je tohle rada? Ježiš, to mi připomíná tu češtinu v GTA jedničce. Nebo dvojce, nebo ne, v jedničce. V nějakém tom dílu, jak tam chodil člověk, který se jmenoval Sluníčko a vůbec to nedávalo smysl. No, tak hodně štěstí. Co mám udělat? Reaktivovat dropship beacon, nějaký majáky. Najít a zachránit nebo zabezpečit dolovací kolonu. Komandér nesmí být kriticky zraněn. Konec přenosu. Dobře, tak jdeme do bitvy. Co se tady motá? Dobrý, jdeme. Připraveno pro přistání. Tak už mě tady vyhodili. Oni si klidně odletěli. Nechali mě tady. No a teďka, jak se to hraje? Tady jsem viděl nějaký český, jo, popisky. Výrobní tabulátor, výzkum, herní nastavení. Podíváme se na nastavení. To je konec, uložit, nastavení, pauza, cíle. Vítej na Marzi, na Marzu. To číst nebudu. Stačí mi, že vím ty poslední věci. A tady nějaký nastavení, rychlost hry 100%. Si necháme hlasitost zvuku, hudby, detail hry, vysoký. Asi nejde nic měnit, já na to radši šát nebudu, nebo to vybouchne. Ale tady je problém s tím pohybem v obrazu, že ten je strašně rychlej a nejde to zpomalit. Teda, že bych si zpomalil tu hru, ale to zase nechci, aby to bylo pomalý. No, uvidíme. Takže tady můžu něco vyrobit, jo. Asi tady ne. Nic tady nemám. Musím mít jenom zabezpečit ty věci, jak říkali. Tady jsou nějaký šipky. A to mi asi ukazuje nějaký poslední zprávy, nebo co? Ne, zmizelo to a hotovo. Tak jdeme. Tohle bude problém s tím posunem. Můžu se odvážit, máš tam šipku? A na šipkách to jde taky. To je trošku lepší. Já mám mapu, tak... No, takže já můžu označit člověka, anebo můžu vzít všechny, už je to vymakaný, a tohle je co? Zastavit, pohyb a útok, nastavit cest B, inspirovat vojáka. Radši je nebudu inspirovat a jdeme nahoru. Počkej, já jsem dal pohyb a útok, jo, to je dobře. Kdybych někoho potkal, když si posouval ten obraz takhle na klávesnici, to bude lepší. A nepřítel, zabít. Sakra, to je krve. Střílejte. Zabiju ho sami, radši zamířím. No. Že by to bylo nějaký úplně hladký, kde vidím nějaký životnosti nebo něco takového. Když se podívám tady třeba na tohohle. Ne. Se chci jenom podívat. Jo, nad sebou má. Tenhle má životnosti a tyhle nemají. No, zjistíme časem. Hele, tady je nějaký, to je ten maják asi. Nezapomeň inspirovat vojáky. Já je nechci inspirovat, já chci přežít. Hlavně,
přišli posily a sami hned střílej, tak je to dobrý. Tohle jsem aktivoval. A tenhle už je červený. On černá. Umře. Nechoď dopředu, ten vzadu, když... Můžu se všechny vzít? Jo. Inspiruje teda, když mi to radili. To oni se nějaká vylepšili, mají hvězdičky najednou. No, tenhle je nějaký na pokraji smrti. Co s tebou? Asi nic. Tak tam teď buď doleva, teda doprava. Tak doprava. Ale on by mohl, počkejte, nechoďte tam. A můj velitel má taky málo. To není dobrý. Kde je ten hnědej tady vepředu? Když se takhle vyberu, to není on. Se nemůžu vybrat. No teď, tak ty jdi sem. No jsem si mohl vlastně vzít i s tímhle. Jsem takhle dozadu. A vy všichni půjdete takhle vepředu. A on už se léčí. Už je vyléčený, ale tenhle ne, ten je furt hnědej. Jdem. Nic není nahoře, vypadá, že ne. Vypadá, že ani dole nic není. Tak jdeme nahoru. A ten velitel ne je nejsilnější. Ale počkat, já už můžu zase tady inspirovat. To je nějaký povýšení, ne? Nebo co? Zkusíme schválně. Jestli tam zastaví všichni, co se změní. Stavte. No, nevím, jestli se dočkám teda. Tak, a co teď? No, to toho vím. Nevím nic. Ale jdeme dál. Tady zase někdo bude, to je jasný. Co to je? To je asi jen šutr, ten už tam myslím byl. Jak to, že já mám zase málo? Co to znamená? To asi není životnost teda. Parchanti, zapte je. Životnost podle mě bude tmavost toho, co má nad hlavou. No, tenhle už umřel, protože byl hnědej. Všechny. Sakra, další umřel. Ten je červený, proč nejdeš dozadu, sakra, jimo. Stejně hoře, jak někdo je. Se mi postaraj, jsou jen dva. Cítni. A tady další. Dobrý. Děláme inspiraci, to mě zajímalo, co je to anglicky. No tomu vyžere tu energii. A nevím, co se stane. Tak, když jich tady bylo takhle dole hodně, tak tam určitě bude nějaká věc. Co nějak se tmělo, nebo co? A proč bych jako měl dělat jenom pohyb bez toho útoku? To nevím. A možná, když si třeba vlíz do nějaký budovy, jestli to jde. No zabrat jí třeba. No jo, jenže asi už tady hnědnu. Už jim hnědnou Pampers. Jenom dva jsou tak jako trochu zelený, tenhle žlutej. A potom šéf. Ostatní už budou... Musím najít další maják, aby mi poslali další posily, protože jinak teda nevím. Tady bude další vlna nepřátel. Co já s tím budu dělat? Let's go.
No, když jsem to říkal. Tenhle to nepřežije, to je jasný. Není dák. A když na něj zajedu, tak ono mi to... Ne, to mám hnědý zaměřovač na každém. Sakra, jsou nějaký tuhý. To tady zčervenalo všechno. Mám takovou přesilu, to by měly padat. No lehní? To je dost. No a co když já si teda vemu tady tohodle? Toho nemůžu inspirovat, já můžu inspirovat jenom šéfika. No jo. To není dobrý. To se mi nelíbí, tohleto. Teďka jestli to mám prozkoumávat tady, anebo jít dál? A to radši prostě mám tady, tady asi nic už nebude. A když si označím sám sebe, já se sebe nemůžu. Jenom můžu se vybrat, no. Kdybych tady měl nějakou volbu, tohleto nastavit cestu B asi, nebo co. Někam jít a pak zpátky, když chci. Co je tohle? Shooter. Tady je hrozně nehostinná planeta, já bych chtěl něco sebrat a vylečit se. Já, posily. No jo, dobrý. Dajme lidi, doufám. Odjeď, ať ti to vidím. No, no, ale stejně jsem nějaký zdecimovaný. No, ještě by mě taky zajímalo, kolik těch majáků mám zapnout. Takže... Podle mě má jít semhle. Teda tady ne, ale tady už nic nebude, tady to můžu doprozkoumat. Tak a teďka sem. Jelikož mi přišly posily, takže tady budou ještě boje tuhý. To je široká cesta, si nahoru dolů. Ježiš, to je jedno. Zapte je všechny. Pravý tlačítko dělá co? Jo, pravý tlačítko všechno odznačilo pryč. No. Takže já půjdu dolů. Třeba. Je nějaká housenka nebo ta kytka? Tenhle už je nějaký strašně rychlej. Já ho tak často inspiruju, že už vůbec neví, čí je. Sakra, ono to někam vede. Doufám, že tam nenajdu nějakou jejich základnu. No vlastně mám vyčistit a zabezpečit něco. Ale on po něčem střílí. Já jim pomůžu. Určitě střílejí po nějakých našich kámoších. Ty základní, no jo. Je, yeah, to je zní. Ale ona nehoří. A hořela. A už zase hoří. Ty budeš střílet do základny. Ono jich je tam víc. Zabíjí všechny. Tenhle střílí mimo, to je dobře. A už střílí do nás. A jeden chcípnul. Dobrý, takže teď jsme to jako zabezpečili, jo, že jsme to zachránili. Další posily, jo, nebo co? Ne, oni mě odvezou. Jo, takže takhle jsem je pěkně pokosil. Jsou ostrý dema. To se mi líbí, ty filmečky. Tak co tady máme? Vítězství ceny. Nevím, co to je. Nějaký odznak, nebo nějaká medaile, nebo co to je. A nebo to je kalamář se třema tuškama. Medaile. Tak to bude medaile. Dobrá práce vojáků. Reaktivoval jsem ty bíkny majáky. A kontaktoval jsem těžící tu kolonii.
Mám se připravit na další misi. Zabil jsem 30 nepřátel, přišel jsem asi o 4. Hrát, uložit menu další mise. Medaile, pěkná. To je ono. To je asi ono. Tak jdeme na další misi. Tak co, už jsem kapitán. Předtím jsem byl lieutenant. Lutené. Což nevím, teď něco je. Tady to je asi frčka. Base Camp Alpha. Základní tábor Alpha. Tady toho nakecají hodně, asi přečtu, až co mi tady po mně chtějí, takže... Chránit komunikační satelity. Nemám rád mise, kde se něco musí chránit. Zničit všechny alieny, co tam jsou. Obránit základnu, dokud nepřiletí novej vedoucí. To ne, já nechci takovýhle chránící mise dělat. Ale nic jiného mi nezbyde, no. A hele, tady se něco děje. Já můžu stavět asi už teď. A teď něco se těží. Mám dvě frčky, aha. Inspirovat, jako inspiruji. Třeba je to léčení. A to nebudu radši plejtvat teďka. Můžu něco vyrobit. Jak to, že jsem to teďka to nemůžu? Aha, pravým tlačítkem. Co je tohle? Exploiter. Trooper. A sci-fi pod. Zkusíme troopera. Že stojí 300 pade, takže to mám asi smůlu. A počkej, tady jsou dvě věci, tohle a tohle. To jsou to dvě věci a dělá to jednu věc. Tak jak to tady vypadá? Tohle to je aktivovaný. A hele, tady jsou další. No, to jsou ty satelity, které mám chránit asi. Proč tady stojí takhle sám? Já si budu muset někam jít. Tady dole mi to ukazuje nějakou tečku. To bude tohle. Počkat. Kde jste se tady vzali, vy parchanti? Vás tam radši nechám. Je, já dostal auto. Kde jsem ho vzal? Já jsem se nevšim. Zajď ho. On se tam nechal, no aspoň střelit do auta, nerovně, ale to taky asi není dobrý. My to zničili, to byl určitě Harvester, který mi tam vydělával prachy nebo něco takového. A ten blbec se rozhodl přijede k tomu ufonovi a místo, aby ho zajel, tak tam stojí a nechá do sebe střílet. Tak. Ale těží to dál, hele, 300, já už můžu vyrobit. Můžu, tak. A co? Co teď? Build. Jehe, okamžitě vyrobený, tak dobrý. Tak já tady asi musím opravdu takhle šaškovat a čekat, protože oni přijdou. Musím to tady krejt. Jenom takhle trošku obejdu. Abych se stihnul rychle vrátit, kdyby něco. Cože? Něco zničeno, jsem slyšel. Tam se mi to zdálo. Aha, to říká on. No ale nikdo nejde. Jak je to možný? Proč nejdete? Co já si tady můžu ještě vyrobit? Exploiter. Co to může být? Netuším. Nebude to to, co tam jelo. Že jsem si to třeba omylem... Něco vrčí. Už jsou tady parchanti.
Oni se tady zjevujou. Střílíte. Když tam dojdou. Ta, ty ufoni jsou docela tvrdý na to, že mají takový měkký makovice. Tolik lidí do nich střílí a oni... Tak vy si pojďte sem. Kde je ten můj šéfik? Jak to má s těma ukazatelema? Nevím. Zkusím to. Tak tyhle pošlu asi zpátky, kdyby přišli z druhé strany. Tady to bude asi ucpaný. Teď se podívám, kolik jsem toho nabagroval. 400. No, abych vyrobil něco z tohohle sci-fi pod. Já nevím, nemám si vyrobit toho vojáka. No, zatím žiju, tak kam jdou? Ty blbci, kam jdete? Ježíši Kriste. Jo, já už vím, proč jdou sem. Ježíš Maria. Já jsem měl označený a kliknul jsem na tu budovu. No, dobrý. To tady mám takhle čekat. Se mi nějak nezdá. Tady bych si vzal sebe. Říkám sebe. A šel na průzkum. Nestane se mi to osudným. Tady bych radši počkal na další vlnu. Už se něco děje. Nebo ne? Tam je, co vidím. Bílý tečky, to jsou oni. A já tam vidím víc bílých teček. To bylo všechno, jo. A jdu na průzkum. Povýším se na to, nebo inspiruju. Abych skoro si odvážil tvrdit, že tady nic nebude. Že to mám opravdu čekat. Brání to, dokud nepřijde ten velitel. Asi nějaká tečka. Pojď sem do tmy. No, teď už bych se měl asi zase vrátit. Teď určitě napadnou ty satelity. No, tady už nic není. Tak já jdu domů. Teďka se to tady napadne. Už mám 800 kreditů. Teď se nic neděje. Tak já ještě jdu na průzkum. A už se to tady. Co? Kde? To? Je, šéfika zabíjej. Pomožte mu okamžitě. Žije. Selek, jestli ho nevražděj. A tady se něco vraždí. Když se brání, tak je to dobrý. A já jim musím pomoct. Já si jim tak nepřežiju. No, hlavně ty satelity už nevypadají moc dobře. Já nebudu chodit na průzkum. No, už je to dobrý, už střílí do nás. A ne do satelitu. Tak. A budu hlídat tady, abych když tak mohl rychle pomoct. No, ale jsem to teda prozkoumal, tady vůbec nikde nic není. No, to někam jako vede, ale kdo ví, jestli... Co je zase? Erupce. Byla detekovaná erupce. Ale nevím kde. Nic tady nevidím. Bylo to tady v tom. 1000. Ale sakra. Se tady mění barvy. Sakra, kde je ten šéf? Ať už přiletí. Tam z toho se čoudí, ne? A je 2000 z sci-fi pod. Exploiter. A nevím, jestli si nemám radši normálně nakoupit tyhle ty vojáky. Nebude to lepší? Myslím, že bude.
exploiter dostane nějakou blbost, která mi buď hned chcípne, nebo nebude k ničemu. Ježiš, co to je? To jsou zlí výsadky, já jsem myslel, že už jde šéf. Taková přesila, on tam drží. Já si musím vzít toho šéfa. A jít se ještě podívat, já jsem zvědavý, co tam je. Nejrychleji, ještě ho tady inspiruju. Tak. Takový průzkumník to bude. Doufám, že někde nespadne. Tady choděj, nepřátelé. Tam nejdu. Podívám se sem. Co to bylo? Slyšel nějaký střílení nebo co? No, tak bych to mohl obejít. No, nevím, že já to obejdu úplně, nedostanu se k ním. Fuj, brouk. Zabij ho. No, to je asi nějaký zvířátko. No, nech tady víc. Nic to nedělá a nemůžu to zabít. Už jsem to chtěl zabít a sníst. Tak já si tady šetřím asi na ten pot. Třeba mi to bude nějak pomáhat. A tady nahoře nějaká zase bílá tečka. Jo, to je zase tady to. A už jsou tady parchanti. Sakra, je jich tam víc. Budu potřebovat vyrábět ty lidi. Tohle, tady už budu mít ztráty, mám takový pocit. Tenhle ten je na pokraji smrti. Dobrý. Tak, jak to vypadá tady s tím? 1500. A dál to roste, roste. Tak, musím to odznačit všechno. Tak, tady je ten exploiter, už bych ho mohl dát. Jako, co to vypadá? Buď je to nějaký auto. Divný. Nebo je to nějaká divná budova. Netuším. Tohle už vůbec netuším, ale to nejdražší. Tak to postavím, skválně, co to udělá. Já mám tady toho šefika, dolů se bojím, tam byli ty ufoni. Co mi moc nechce. Možná bych je měl vykosit. Já bych měl počkat na ten sci-fi pod. Já jim tady zatím radši pomůžu. Ještě přijede jedna várka. Už jsou tady. Rozbijte ty satelity. Hadaj jak mouchy. No, možná jako masařky spíš. Co se to tady? Ty parchanti, oni jsou ještě tady. Dělejte, utíkejte, inspiruj tě. Oni to tady ničej. Tenhle už je na pokraji smrti, tenhle taky, tak už to mají za sebou, tohle nepřežijou. A tenhle zrovna tuhle hvězdičkou, což nevím, co znamená, ale vypadá hezky. Už je jaký, jenom zařval. Když ty brouci nahoře mě tam děsej. No, pak teď asi pryč taky nepůjdu. Já vím, že si tady určitě mám vyrábět jednotky, protože tyhle mi teďka pochcípají a prohraju. Ale já chci vědět, co je tohle.
že to bude nějaká laserová zbraň, nějaký dělo, který tady všechno rozmetá na kousky. Build. Postavil jsem kus budovy. Tofrop. Továrna robotů asi. A hele. Sentinel za 400 pade. Tak ono mi to přece jenom pomůže. Akorát, že teďka mě tady vykuchají, než na to ušetřím. Už mi jeden padnul. Jsou tři červený, to není dobrý, já na toho sentinela asi ani neušetřím. Poslední chcípni, tak. Když si jděte zpátky, je potřeba nějak vyléčit. Bohužel takové věci neumím. No a teďka tady potřebuju vydělat 400 pade. Mám málo lidí. A nabývá to pomalu, sakra. Ještě 200 pade, tohle mi určitě dost pomůže. To nebude dobrý. Já dolů nepůjdu, já tady můžu jenom čekat na smrt. Což se sem ještě jednou podívám takhle narychlo jenom. Ježiš, oni tam opravdu jsou. Těch tam je hodně, hele, oni po mně nejdou. Nechoď tam, stůj, zabíjí je z dálky hezky. Už letí ufoni. Slyším nějaký zvuky. Já už tady slyším, ani nevím co. Už jde po mně, no. Já to vím. A zatím jenom jeden. Už dva. Zatím mi to nějak nevadí. A už tři a to už mi vadí, ale pryč. Ježíši, tady se taky... Já to slyšel, dobře. Prčíc ten poslední tam kouká, nic nedělá. Šéfe, domů! Domů! Co tam děláš, ty blbče? Hej, já jsem ho neměl označenýho. Já to mám asi pohnojený. Kde je? Oni ho zabili. No sakra, tak to je po mně. Rychle, rychle, postavte. Ne, to nechci, tohle chci. To, že to ne to. Já jsem to neudělal. Je to, že mám málo kreditů, když jsem to postavil, ne. To je někde objevilo, nebo co? Byl jsem omylem postavil tohle, jsem na to omylem kliknul. Ale to by nemělo vadit. Kam mi to zmizelo? Proč to nejde? Komandér se vrací. Dělej, dělej, nebo chcípnu, mám tady posledního človíčka. Já jsem stejně chcípnul, můj ten šéf se tam zařval. Hele. To je ten novej, nebo to jsem já? Tak co je? Kde je ten šéfík? Mám se připravit pro na přistání, no a kde je? Statečně bojuju. Tyhle, kdyby se otočili proti mně, tak je po mně. Kapitán. Já inspiruju. Co jsem se neměl dělat? Dobrý. Tohle už nezachráním. Jsem tady sám. Já jdu pryč. Nechte mě. Oni všichni napadli mě. A teďka tam vlítnu a zabiju je. Jím základně. To asi nebude úspěch, ne? Prohrál. Proč já jsem chodil tam dolů? Oni by třeba nepřišli, kdybych je tam nelákal. No a hlavně ten Sentinel mi nepomohl.
musíš ochránit, no jak to mám asi proti tomuhle, mám, to i kdybych vyráběl celou dobu normální lidi, tak to v životě neochráním. Další mise. Base Campbell Alpha. Takže dobře. Jo, ve mně vysadili tohle auto. To auto je co? Exploiter. To je ono. To kdybych vyrobil, tak bych vyrobil tady tu ptákovinu, kterou jsem od začátku stejně neměl. Pojďte sem. Vy budete tady. Ne, tam ne, tady. A vy budete tady. Tak. Tohle je asi průzkumný vozítko, bych řekl. Což tady prozkoumávat nemusím. A když půjdu dolů, tak oni mi zase, oni na mě naběhnou, tak se podíváme, jestli na mě naběhnou. Když je tam vyděsím. Jo. Základně vypadá, že nikdo není u mě nahoře. No tak kde se vzali tam ty všechny? Oni se tam vysadili někde, no. Ale už tam jsou nepřátelé. Ne, ty tam nechoď, já se tam chci jenom podívat. To si nemá se mu ani pomáhat. To vládnou. No, trošku zhnědnul. Tak to už zvládnou. Tak tady se ještě trošku porozhlídnu. Když já se zase porozhlídávám někým jiným, to ovládání mi moc nesvědčí teda. No tak tady nic není. Tady je jenom pár prdělů. Trošku víc. Au, tak to bylo rychlý. No ale tam ty všechny ty hnusný, obrovský brouci. I tady nejsou, ty tam museli vysadit až potom. No a já, kdybych si nějak mohl zvýšit tady tu těžbu, zrychlit. Exploiter, takže to je to autíčko. Asi průzkumný. Tohle to je voják. A tady to, když vyrobím, tak pak můžu udělat sentinela, který jsem nestihl za celou dobu zjistit, co to bylo. Proč mi to tady ale nabízejí teda? Tohle to je úplná zbytečnost vyrábět. Ale možná je to vždycky základ, potom je tato jednotka a pak něco dalšího. Tohle to je zase moc drahý, tak já budu vyrábět prostě tady ty. Tak. Můžu se naklikat dopředu. Nemůžu. Dobře. A už jsou tady. Všim, na ně zautočím. A oni ještě poletějí někam, že jo? Vždycky kroužej. Tím to nevypadá. Jděte sem. A vy. Zpátky. Tak. Co se děje tady? 360. Už na to mám. Vyrobit. Možná bych mohl nějaký jednotky dát tamhle nahoru. Tam se taky občas objevujou. Ale zase nevím, že budu chtít potom pomoct. A co tohleto? Proč je to tady na mapě zvýrazněný jako bílá tečka? Třeba do toho nemám líst, nebo z toho jsou ty erupce?
Tohle je taková čekací mise. A čekací ještě na konci zabije. No, jestli tím exploiterem, nebo jak se to jmenuje, jsem neměl něco těžit nějak. Ale myslím, že jsem tam neviděl žádnou jinou ikonku, když jsem na něj kliknul, tak tady jsem měl jenom takový ty normální, žádnou speciální. Takže já tady musím... Už jsou tady. Už je slyším. Tady jsou. A oni ještě se vrátí někam, že jo? Ještě někam jinam vysadějí. A já to znám už. No tentokrát ne. Moje jediné štěstí. Tak. No a tady musí být ten hlouček těch... Jestli tam něco nekujou. Jestli se tam nemnožej. Neměl bych je radši zabít. Tady v té tmě to se mi nelíbí. Ale tam bych ztratil hodně sil. Takže nevím, jestli je to dobrý nápad. Možná si myslím, že není. Tady něco žlutýho. Ten parchant se tady klidně procházel. A já tak daleko nevidím, proto tady zmizel. Já vidím asi jenom tady do té světlý oblasti. Tady to tmavý, to už... Sice vidím, co tam je jako za prostředí, že jsem tam šel, ale jestli jsou tam nějaký vetřelci, to asi nevidím. Už je moc daleko. A už jsou tady. Tak kde pak jste? Oni se tam domrcasej, tak ani nevystřelej tady ty. Chtěl mi nějak rozmístěný strategický. Jak začnu vymýšlet nějakou strategii, tak to dopadne špatně. No, samozřejmě musím vždycky hned odvoznačit. Nedám sem, já bych jim dal trošku blíž. No, tady ty. No, zkusíme takhle trošku mít rozhození. Eruption. Vent eruption detected. Vy parchanté, já tě tady nechávám žít, že se tady jenom procházíš. No ty mi začneš střílet dozad. Funí, co tam mají za morálku. Vent eruption. Nebo vybouchly nějaký větrací šachty, nebo co to sakra je? Výzkum nemůžu dělat, nastavení dělat můžu. No a jestli na mě zase naběhnou všechny ty brouci. Tak nemám šanci. Ježiš, už je to tady. Ještě někde? A čekám, kdy zautočí z více stran. Vypadá to, že je tam vysazují nějak jinak než předtím. Že předtím vím, že šli tady z druhé strany a teď nic. To tenhle ten samostatný tady. Kde mám šéfa? Tady je šéf. Tak. Za chvíli budu mít na dalšího člověka. No, za chvíli. Co to je za zvuky?
Já mám tu budovu napojenou do toho šutru. No, 350. Ještě než přiletěj, chci vyrobit dalšího. Vím, že to nestihnu. Stihnu. Oni se tady určitě množí, nebo kdo ví, co tam dělají. Je tady podezřelý klid totiž. A už jsou tady. Dělejte, kam jde tenhle parchant. Tyhle tady nechám. Kam jdeš? On dezertoval normálně. Jde si tady sbírat poměnky. Vždycky vysadí. A nějaký parchant uteče dolů, aby se tam množil. No, tyhle tři nevědějí, kam zajít. To musím nějak rozdělit. Tyš, mejde, se zvrátil. Kam jdete? Na toho blbce máte jít. Jestli kvůli vám umře tady ten hnědej. No proto. Vy zůstaňte hlídat ty satelity. Tak. Tady jsou tři. Dobře, já je dám teda sem, aby se tady pořád tolik nepletli. Pošlu vám tam ještě posilu. Možná ještě jednoho. Říkám ještě jednoho. Tak, tady mi takový družstva. No, vypadá to, že když ty peníze, ty kredity se tady vyrábějí sami, tak asi se o to nemusím starat nijak. Zatím aspoň. Že bych to mohl nějak... Už jsou tady další. A nahoře další ještě. Já jsem neviděl moc dobře. No, ale oni se vysadili rovnou mezi mojí nastraženou jednotku. No, už zahřoval ten hnědej. Tohle zvládnou. Ten mi taky jeden zahřoval. Tohle to taky zvládnou. Jsi tady nějaký hnědej. Ale mohl bys pomoct. Jsi už to nestíhneš tam doběhnout. Tak sem dáme zase tři. Sem. A tyhle jsou tady normálka. Co je tohleto tady za rozkročený družstvo? Takhle doprostřed. No. Šéfik už by mohl přiletět, ne? Než sem přilítne ta hromada těch šílenců. Budu radši takhle trošku dál. Mě tady obklíčili, abych mohl nějak zdrhnout. Ale nemuseli by vůbec chodit. Ať přijede šéfík, zabydlí se tady a nazdar, já letím. Tak ještě 300. Dalších 300 padé. Ať mám dalšího člověka, pošlu ho. A sakra. A byli tady další. Vypadá, že ne. Co vy tady stojíte, nic neděláte. Tam jsou na ně tři chudáky. Nezabijou někoho. Možná jo. Tenhle ten má na mále, ten to nepřežije. Oni všichni střílejí do něj. No jen tak tak. Nemotejte se mi mezi ně. Zpátky. No já ho ještě tady inspiruju. Tak, tady nahoře je klid. Člověka můžu vyrobit. Posila.
Jsou tady takhle rozházený. Jste moc daleko, musíte trošku níž, abyste mohli rychlejš pomáhat, kdyby náhodou. No. No už by mohl být ten šéfik doma, ne? Už se to nějak změnilo prostředí úplně, asi za 5 měsíc nebo co? Den 1. Ximal, jo. No, tak. Letí něco. Radši se připravím. Moc záživná mise to není teda. Abych pravdu řekl, už jsou tady. S těma nemusím nic dělat. Ale s těma musím dělat. Tyhle blbci tam stojí zády. A je to tady asi. Už tam jdou všichni. Oni mě zabijou zase? No jo. Oni ty nahoře zařvali. Je postavit vojáka. Vpadne rovnou do rány. Inspiruju ho, ať už to znamená cokoliv. To nemůžu přece tohleto přežít, jako ještě ty lety tady. Ale že bych utek někam. No to nejde. Zdrhej. Zdrhej ti říkám, blbče. Aspoň svůj zadek si zachráním. Tady do tmy, do kouta. Jdi tam, vidíš, ne. No, tady si sedni a dělej, že nejsi. Šéf nejede. Furt, už to tady skoro není, on ještě nejede. No, co tady s tím můžu dělat? S tím nemůžu dělat nic. Ani není vidět životnost, takovou to mám. No, to vybouchlo ta výrobna toho exploiteru zbytečný. Mi vyboukne, co tohle? Exocutter. No to je ono. To je ta výrobna, no. Tohle je výrobna lidí. No a tím jsem skončil. A já jsem tady schovaný. Ne? Prohrál, no. Tak já dělám asi něco blbě. Já tam asi na ně nemám čekat, nebo já nevím, co mám dělat. Protože takhle to evidentně nejde. Zkusím to ještě jednou. Teda nečekal jsem, že skončím ve druhé misi. Zkusíme to ještě jednou. A tentokrát ale ještě jinak. Autíčko, no co může dělat? Pohyb, stop, pohyb a útok. On může útočit, no jenže ono rychle chcípne, takže to je k ničemu. Tak vůbec nevím, k čemu tohle auto je, kromě průzkumu. Kdybych tady s ním mohl nasekat ty poměnky. A nabrat za to víc kreditů, abych si mohl tady rozšoupnout, jo. Abych chápal. Na ty sentinely tímhle způsobem nikdy nevydělám. Stop, pohyb. Což tady na tu tečku najedu. Udělá to něco? Hele, já něco dělám. Co jsem to udělal? Deploy. Jsem vytáhl nějaký sosák?
Neotravujte eufoni, teďka tady něco vymýšlím. Teď jsem na něco přišel, musíte dát pokoj chvíli. Že tohle. Tak jsem to vyrobil. Na tom, nebo to bylo opravdu jenom na tomhle. A teďka to těží rychlejš. Aha, no vydá, no tak teď už je to jasný. Proto tam byla ta tečka na tom, na té mapě. No jo, tak teď už těžím jako bláze. A to je má všechny povraždit, jo. Zajímavý. To bych si měl postavit tenhle ten ještě tam dolů, že jo. Aby mi to těžilo ještě rychlejš. Takže já bych chtěl druhýho. Jestli se to vyplatí teda. Možná jo, ale já nevím, jestli to ubráním. Jdu se tam podívat, kde to bylo. Já nevím, kde to bylo, sakra. Vidím to na další pokus, protože teď mě zmasej. On se měl tím svým, jenom ne. No, oni to hlídají, ne? Tak, je tady pokosím. No, nevím. Jejich stejný, jejich možná větší počet než mě. To nepřežiju. Mám 2000. Oni z toho, ne, oni lezou ze tmy. No tak tady k tomu druhému. A nebyl ještě jeden nahoře někde. Takový dojem, já se tam podívám. Nebo nalevo. No, vypadni z toho a jedem. Asi tady někam, tady asi ne, ale takhle, když toho objedu nahoru. Že oni mi zabijou toho šéfa a on mi to zmizí. Ne, nechci. Teď. A ty jdi sem. Víš, tady jsou ty kňouři, nebo co to je? No, dojem, že ta tečka byla někde tady. No, asi ne. Asi jsem měl špatný dojem. Tam tečka je, ale to je ufon. No, to je škoda. A ta erupce určitě, když se stane, tak vybouchne a zničí mi to tohohle sosáka, který na to bude napíchnutý. Už je mi úplně jasný. Když tenhle blb... On je tady snad všichni ještě vyvraždí, ne? Proč nejdeš? Ježíš, já mám zase označenýho nějakého jiného idiota. Tohle je teda, to mi vadí, tady to ovládání. Teď on to tady krásně krájal. Já si tady musím vyrobit nové jednotky za všechno. Musím sázet, teda, že už nebudu žít. Ku podivu, tím zázrakem tady furt žiju. Já tady teda dodělám, když už jsem s tím začal. Když oni letějí nový. Kde jsou? Tady. No, tak takhle se to taky nemá dělat. Takže ještě jeden pokus bude. Ale mě zajímalo tady to vozítko, kde je? Oni mě ho zničili. Ježíši Maria. No tak tady prostě jiný tenhle zdroj není, no. Jenom tenhle ten, co ho hrozně brání, ten nahoře. No, takže takhle ne. Tady, kdybych je potom dokosil, možná je můžu dokosit časem. No, takže pryč. Kvit. Opravdu skončit, ale já nechci úplně. Jestli se mi to kvitne, tak
Tak znovu. Tak, vezmu si to auto, s tím si hnedka sednu sem. Zajedu tam. Tak. Teď ale musím, ono rychle chcípne, takže tady bych měl postavit nějakou jednotku, která ho bude chránit. Postavu takhle sem. A ty ne, jo. Ty neposloucháš? Tak. No, teď si tady honem rychle. Teď jsem asi někoho poslal pryč, jo. Ne. Rychle si tady vyrobím další dva třeba lidi, abych měl co dělat. Tak. A teďka ušetřím rychle tady na to. A už jsou tady. Abych mohl vyrobit. Jste objevili z ničeho nic. On byl asi schovaný tady v té tmě, ten fond. Ten talíř. Ale ten zase nepracuje. Ten taky ne, že jo, proč? Na kousek od něj, tak už ho to nezajímá. 2000, to 1500, to je rychlost. A kdybych měl ty dva zdroje, to by bylo teprve. Jdete sem, vás nechám asi. Nebo trošku blíž, ne, náhodou je vysadí zatím a zase nebudu stíhat. Tak už mám na tohle. Takže tím jsem to jako vyrobil, jo, už. Ne, teď. To přilítne. Plácne mi to tam novou budovu. A teďka můžu tohleto za 400 pade. Já jsem to měl předtím nějak zablokovaný, nebo co, že on nevylez. A nebo jsem si toho nevšiml, že vylez. Takový malinký sentinel. Ty si tady rozházím, až mě napadne ta poslední vlna. Oni budou něco dělat. Utočit. A co teďka? Továrna robotů. Že bych měl ještě udělat tohle? Nevím, nevím. Až uvidím, co dělá tohle. Si je označím. Jestli bych už neměl napadnout ty dole. A ne, ještě jsem slabý. Abych měl další zdroj a pak bych se rozjel. To by bylo. Kde je šéf tady? Tisí 400. Továrnu na roboty. Asi jo. Už jsou zde. Tak pojďte, parchanti. Kde jste? Já jsem si to tady neprošel, takže já teďka nevidím, kam lítají. Střílej všichni, jak je to dobrý. Tady nic. A už mám na továrnu skoro. Tady prdne sem. Poslední místo. Teď už asi nic dalšího stavět nemůžu. A jenom to vyhrát. Reaper za 600, nějaký Walker. Tak to jo. Pojďte sem. Teď si vyrobím Walkera. Já. No. A teď budu vyrábět samý Walkery jenom. Mohu vyrobit tak 3 a jít dolů. Já nevím, jestli na to budu mít čas, abych udělal můj ďábelský plán, že bych ještě zasednul jednu tu, jeden ten zdroj. A, už je vyrobený.
Možná to bude stačit takhle, když tady budu vyrábět tyhle Valkry. Tak jich vyrobím dost a nemusím se tam s těma šaškovat ještě. To bych měl velký ztráty a kdo ví, co ještě. Ne, já jsem nechtěl jít. Ne, já jsem nechtěl jít ani s tímhle. Všichni chodí kam nechci. Už jsou tady. Teď uvidíme Volkra v akci. Že by to teda nějak rájel, se říct nedá. Ale nic mu to neubralo. Ne, nahoru nechoď, tam se narodí novej. Jo, nebudu šaškovat. Tohle pošlu sem. Tohle pošlu sem. Mám sem, teďka si potřebuji vyrobit další. Tři. Ty budou hlídat tady nahoře. No je blbý, že já vždycky musím označit někoho, pak ho někam poslat, ale on zůstane označený. A když chci kliknout na dalšího, tak musím nejdřív pravým tlačítkem to zrušit a pak teprve kliknout na dalšího, jinak mi chodí furt ten první. Takže tohle by tady mohlo být. Vyrobíme dalšího. Pošleme ho dolů, tady bude dělat zeď, tenhle Sentinel nevím, kolik stojí ten Sentinel, 450, Walker bude lepší. Možná bych ho mohl poslat sem dolů, až oni sem přijdou, nebo až se sem budou hrnout, tak... Jo, tak teď jste přišli, ale já jsem připravený. Ale ty bys ale mohl taky střílet a ne tam stát zády. No dělej, ne. Ježišmarja. No než tam dojde, tak se je to mrtvý. No, už je jich tady moc. Budu muset ty jednotky trošku tady... rozmístit. Nějak. Všechno vyplýtvám, vyrobím. No, ještě si jim vzali na pomoc mě, protože tohle by ten nový šéf nezvládl. Erupce. Nebouchne mi to, doufám. Snad ne. To by byl průšvih. Já nemám našetřeno na nový těžící vozítko. Tenhle ten člověk tady stojí tak divně. Kolik můžu mít jednotek? Nekonečno asi ne. No hned to vypadá jinak. Než tam ty ubohý chudáci, co sotva se mě stíhal vyrábět. Stačí zasednout jeden zdroj a už to jde. Já se musím obtěžovat o... Nebo já tam pošlu. Tam stejně netrefí, že jo. Netrefil tam. Tak jeden tady bude takhle hlídat. Tyhle tady stojí takhle blbě nějak, já nevím. Tady jsou přímo na ráně, až přijdou ty zlí. Taky není úplně nejlepší. Šéfik mi nesmí umřít, to je tady stranou, to je dobrý. Tady musím naklikat, tam jenom jeden. Co je za zvuky? Pošle sem dolů, oni většinou
ta hlavní letka pozemní šla spodem. Nejdou ještě. Jak se jim nechce. Teď, když jsem připravený. Abych se pak zase neblokoval. Ani nějak nechtějí vysazovat. Už se bojí. Já vyrobím tolik jednotek, že už nebude ta hra mít místo na nepřátelské jednotky. A to je ten útok ze zhora. Tak uvidíme, jak se s tím poradí. Jeden, dva mrtví. Tři, čtyři. A pět. Vymalováno. Trošku mi tady rozhodili formaci jenom. Já nemůžu vyrábět, nebo co? Já jsem si tady dal vyrobit jednoho volkra a on nevylez. Já jsem si to moc dobře všiml. Chtěli mě ukrást. No taky, že mě ukradli asi. Trošku bych to tady mohl uspořádat. On dotěžil. Jak to? Už to tam není. Já jsem to vytěžil. Aha. No. Dobře. Tohle bude moje osobní stráž. To se nebudu vůbec pouštět do bojů. Tak a teď já budu čekat na poslední útok. Ty lidi asi nemá smysl tady nechat vraždit. No ale ještě není poslední útok. To snad nemyslej vážně, ne, ty ufoni. Takže tenhle má hvězdičku a tenhle jenom ten trůhelník. A teď už má trůhelníky tenhle. Nevím. Ale nevadí. Tohle ještě nemůžu inspirovat. Tady to jsem ještě neviděl, jak to vůbec utočí. Tak mohl bych vyrobit dalšího, takže ho taky vyrobím. Pošlu někam nulu. Tady. Nevím, jestli je to dobrý nápad. On tam netrefí, trefí. No, kousek ještě blíž. Takhle, protože jsem se budu chtít nahrnout. Sfouknu. Reaper. Tak co je? Šéfik nejde, ufoni nejdou. Mám tady dovolenou teďka. Jsem všechno odmakal, už jenom čekám. Tohle bych mohl poslat dolů na průzkum, ale zbytečně bych si ho zabil. To bych měl už, neměl třeba medaily potom. No, tak co je? Ufoni, pojďte. Já už jdu. Ale to nejsou zase oni ještě. 1, 2, 3, 4, no. Dobře, pošlu posilu. Když ho roztočí ten rotačák, tak už budou všichni mrtví. No, třikrát si vystřelil. No a teďka zase si tady budu válet čunky půl hodiny, jo, než přiletí další talíř. Jestli mi někdo vlítne sem a zničí mi tohle a kvůli tomu to prohraju, no tak teda. Neměl bych tam poslat jednoho Reapera. Možná, jo. No, je červený chudák.
tak tam bude aspoň bezpečí. Pošlu jinýho. Výměna stráží. Tam tady akorát překáží. Aha, tady je. To je asi ten schovaný, co jsem myslel, že mi ukradli. Inspirujeme. Už to zešedlo a to znamená, že přijde útok těch pavouků, těch větších. Bych mohl vyrobit sentinela. Nebo počkat na Reapera, to se asi už nedočkám. Uvidíme. Možná se dočkám. Ale zase ten sentinel je malej, že se tolik nebude, už se něco děje. Nebude blokovat. Aha. Pomožím taky. Tam nic nevidím, sakra. Mrtvej, mrtvej, mrtvej. A už jdou. Už to je asi ono, ale tady taky něco se dělo. Já jsem to zjistil, tak... A už je to tady. Už je to tady. Pojďte domů. Oni mi ho zabili. Vy parchanti, tak to jste přehnali teda. Všechno tam pošlu. Nechám nahoře, kdyby něco. Jseš tady nový vyrobený. No co tady čekáš? No to není zase úplně tak jednoduchý, jak jsem si myslel. No taky jo. Cípni. Dobrý cípne dřív, dobrý. Cípnu on. No, na to nejsem zase úplně nejlíp. Ne, to ještě prohraju, ne. Musím povolat všechny síly. Ještě tenhle ať cípne. Na životnosti červený. Ty, já už mám jenom jednoho Valkra. To není dobrý. Cípnu. Tak a teď tyhle parchanty. Valkra, jak vypadá? Červený, sakra, to je dobrý. Ten měl být někde vzadu a zabijete ze zadu. Ale to dám, už jsou jenom tři. Chudák cípnul. Mám přes silu. Jeden zařval můj. Jeden jejich. Tak a poslední parchant. Tak. No teď už... Šéfík, přileď, sakra. Já jsem udělal, co šlo. Posily. Sentinela můžu vyrobit. No tak jako jestli tohle nebyl konec. No tak už teda nevím. Co po mně chtějí? My tady zařvali všichni volkři. No evidentně to nebyl. Co je? Něco píplo. Jak to, že minule přišel ten šéfik, nebo už tam bylo napsáno, že se připravuje na přistání a teďka nic a všechny jsem vykosil dávno. Tak to není dobrý. To není dobrý. Ono se to nakonec bude muset udělat tak, že já budu muset zajmout ten spodní zdroj. Taky. A bez toho to nepůjde dokončit. Jestli oni tam jsou a ještě to pořád hlídají. Já nevím zase, kde byl. Takže někde tady.
Jestli to počítá s tím, že mám zabrat oba ty zdroje. Sakra, kde to bylo? Tady. Tak ono to asi počítá s tím, že já mám zabrat oba. Chci mám zabrat jeden, pak si vyrobit dostatečnou armádu, abych tady ty dole zabil. Zabral ten druhej. A pak postavil mega armádu. No jo, tak to jsem nevěděl. Já jsem čekal, že když už předtím, myslím, že poprvé, mi to tady dole napsalo. Že to, že ten komandér přilítá. No takže stačilo tady tu silnou vlnu odrazit. Což jsem udělal a teď komandér nepřilítává. No tak já nevím, tady s tím základním těžením já nic tady nevymyslím. A tady ty dole v životě nevyvraždím, těch je tam hodně, mám jednou Valkra. Ještě na mě pošlou určitě nějaký výsadek, ale kdyby na mě nic neposlali, tak tady budu 3 hodiny čekat. Než si vydělám na nějaký ty Valkry, pak je zabiju a pak určitě přiletí. Nebo nevím, proč to předtím psalo a teď ne. To mi vysvětlete. Sentinel. Vyrobím Sentinela, protože jsem furt neviděl. Vypadá, že oni už nelítají. Kdybych šel s tím Volkrem k ním z dálky a pokosil je z dálky, kdyby nešli třeba ke mně, kdyby byli blbí, by to šlo. Mohl zkusit, anebo je na sebe nalákám. Takovou lepší strategii asi mít nebudu. Doufám, že, teda, že ty Valkři tady neměli jen pohyb, že tam nestáli a nečekali na smrt. Ale už se nějak rozednívá. Vidím dál. Zkusím to jít tady s tím. Ještě tady inspiruju šéfika. Malinku. Jak uvidím nějakou šedivou nohu, tak ji odpálím. Začne střílet sám. Jenže já stejně potřebuji 1500 na to vozítko, abych těžil. A nebo je prostě jenom postřílim. A pak se stane, že přilítne ten komandér. Jenže já jsem je minule předtím taky jsem je nepostřílel a už tam to psalo. No pojď, ještě krok směl udělat. Díky tam moc. A tohle taky vypadá, že je vytěžený, nebo to ještě nevidím. To nemůžu takhle, já musím nějak ze strany diagonálně, aby na mě nešli všichni najednou. Jenom ten, co je v rohu, jeden. Oni poměrou 3. Sakra, to není dobrý. Začnu hnědnout. Už loupnu. Jednou jsem zabil. Pojď domů. Pojď domů, ty blbče. Já když mu totiž dávám tohleto a chci, aby šel pryč, tak on nejde. On pořád střílí. No, tak to je blbý. Máme tady dalšího Valkra. Já budu muset opravdu vyvraždit, protože další už nechodí. Tohle je jediné, co se tady dá udělat. A myslím, že oni to tam mají taky vytěžit. Nemají. Teďka to asi svítí, no tak já nevím. Jenže oni jsou docela silní, no. Na to, že to jsou základní vetřelci a tady mám takovýhle obrovský věci už. Co kdybych vzal sebou tohohle toho? A on je třeba bude nějak pozbuzovat. Moment, teď jsem to možná pochopil. Oni mají teďka hvězdičky, že jsou s ním. Tyhle, nebo kdo je poblíž jeho, tak má třeba nějakou zvýšenou morálku, nebo něco takového. Zkoušíme. Akorát, že teď jsem to vyplejtval. Asi.
No, protože předtím jsem měl ten trojúhelník, teďka mám hvězdičky, když jsem ho tady inspiroval. Doufám, že stihnu utíct. Ne, už jsem zase, to domů. Tak. Tady počkáme. Já je inspiruju a pak tam vlítnu. Možná bych mohl přibrat ještě jednou Volkra sebou. Možná bych mohl vzít všechny tyhle blbce, protože ty už jsou tady k ničemu a oni po mně evidentně nejdou. Tam naběhnu, pokosím je a bude klid. Sentinela asi brát nebudu. Počkám si na Volkra. Mám si počkat ještě na těch 600. Mám 400 asi, jo. Jeden Volker navíc, bude fajn. Tak tohle budu moc inspirovat vojáky. Asi to má být vojáky. Všichni, co budou u mě, budou mít tady tu hvězdičku. Teďka ji nemají. Ale jak já je inspiruju, tak budou o to lepší. Takže 500 ještě stovku. Tady to už vypadá, že je v bezpečí. Už jim došly všechny posily. Nemůžu to ani opravit. Možná jenom tady v té začátečnické misi to nemůžu opravovat, ale později určitě jo. Tady je spousta věcí, výzkum, spousta ještě věcí, co se bude dát dělat. Tak 560, tak ještě jednoho Volkra. Tam šoupneme za 6 kilo. Sedm, 600. Dáme do přední linie. To stavění je taky divný, že já na to kliknu, objeví se tam jednička, jakože chci jednoho vyrobit, ale už mi to sežere ty prachy. A pak musím ještě dát build. Tak, a teď okamžik pravdy. Tady jsou, teďka tam inspiruju. Mají hvězdičky, tenhle první sice ne, no tak tento má blbý. Ale střílejte. Tenhle blbec tady vzadu. A to musí dát. Už nemá inspiraci, sakra. Tři Valkrové a na dva ufony, ne? Na jedno. Tak. Commander přiletěl. Já jsem si to odmáčk, ne, já jsem chtěl vidět intro, demo, outro, video. Ach jo, nejde to nějak přehrát znova. Proč se to dá odmáčknout i šipkama do stran? Tak tomuhle říkají, že jsem ochránil ty satelity, jo. Že jsem zabil nějaký vetřelce úplně důle někde jinde. A taky jsem zadržel alieny. No. No, divný popis misi, no. Mise. Já si to uložím, jestli to nevybouchne. Uložit hru. A... Já si chci přehrát to mě štve, sakra, takový hezký filmečky. To je teda nevymakaný, tohleto. Menu. Když půjdu do menu. Intro, nahrát hru, trik, no, teď to nemůžu. Nahrát hru. Kapitán. Medaily jsem ani nedostal. Takovou obrovskou armádu jsem tam měl. A všichni chcípli. Zase mám někoho chránit. Aerogen. A zničit alienský hnízdo. Do bitvy. Takže tady už tímhle vím, co mám dělat. Jdu sem. Schválně, jestli on se rozloží sám, co je tohle.
On se rozložil sám. Tohle je nějaká věc asi. No, to je Valkyr. Firestorm. Co je, co je? Objevili jsme bohatý pole na severu. Já vůbec nevidím továrna robotů, to chci. Robíme výzkum, ale já můžu vyzkoumat něco. Brnění. A nebo zbraň plus jedna. A teďka zbraň plus jedna a brnění. Tak já vyzkoumám asi zbraň. To jsem jako vyrobil rovnou, jo. Až mám další zbraň. No jo. Co je tohle? Fuj. Jaký pták. Zapte ho. Dostřelí nějaký rakety po něm. No takže tohle to jsem... A to už mají jako všichni, nebo jak? Továrna robotů plus. Potřebuji 2 litry na to. Já bych potřeboval nějakýho průzkumníka, kde mám šéfa. Tady něco je, to je ta... Jo, to je ta základna asi nějaká. Kasárny. Taky si tady veselé těžej. Jsou hodný, doufám. Co je zase? Zase tenhle pták. Tady mám šéfika. To má nějaký jiný teďka? Co to? Inspirovat vojáky. Opustit loď, jo? Cože? Co to má být? Jakou loď? Hele, někdo sem jde. Jsi hodnej? Asi jo? Ale mě nebude poslouchat. Ne, to je jednotka, která se tady jen tak chodí. Dobře. Takže tohle za 2000 vyrobíme. To budou vylepšený Volkři. Firestorm. Za 900. Já bych se ale potřeboval porozhlídnout, kde je nějaký to těžení. Tak, potom. No, tady tím se to rozlídnu sám sebou. Oni mi říkali, že nahoře, na severu. Tady je to vyžraný, takže tady nic, vytěženo. Jde po mně pták. Nestřílej a utíkej, zdrej. No, něco mi tam utočí, asi tady těžej oni, ale vypadá to, že netěžej. No, už dotěžil. Co tady je? Nevím, ale možná tady budu v bezpečí. Podívám se, co je doma. Má se ty ptáci. Tady... Jo, to je tohle. Nic. Takže... Půjdu tady nahoru, tudy. Myslím, že to úplně chytrá věc. Jsem měl jít asi rovnou nahoru. Oni tady těžej, jděte pryč. Můžu jim to zničit. No, podle mě buď to zničit nemůžu, anebo by se na mě naštvali. Ufon. Ní. Ufoní, utíkej. Nechej bejt, nechej bejt. Utíkej domů. Tak, já můžu jít rovnou takhle sem. Vezme to tudy, jo. Tak co já tady vymýšlím? Tohle to jsem chtěl, Firestorm. Co to je? Nějaký vozítko. Nějaký dělo. Pohyblivý, to je asi tohle. Oni mi tady střílej! Ježíši Maria, já jsem se tady nestihl ještě rozkoukat. Co blbnete?
tam dojede, proč to nestřílí? Co to dělá? Už si tam jezdí dokola. A chcípne. No to je opravdu super věc. Geniální, no. Za 900, neberte to. Svědčený. Šerfík. Dám inspirovat, inspiruje to i tyhle. Ne, jsou moc daleko. No, tak co já tady ještě vymýšlím? Já jsem tady vymýšlel nějaký brnění, no. Ježíš, já už jsem to koupil. Ještě to nechci. Jo, ono tady vrátit. Aha, to je dobrý. Bych potřeboval jít nahoru, bych řekl. A tam najít to. A nevím teda, počkej, já chci ještě vyrobit jednou tohleto, to je nějaká divnost. Je to sem, jestli to nemusím nějak rozložit. Aha, musím. Hm, tak proto. No jo, jasný. Já jsem tam s tím jezdil jak pako. Jak si další zdroj natěžení. Tam zase střílí tenhle ten. Inspiruje. Když jde blíž, tak už je neinspiruje. Neinspiruje jenom, když to zapne. Tak na severu má být bohatá zem. Já tu těžení cítím. Jo, cítím to dobře. Pane, to tady dobře. Takže já jdu domů. Tady si vyrobím tohle. A zajedu těžit sem. Mám zabít všechno, ale on je to nějaký zlý na mě. Tady chtějí hrozně. To abych vyrobil ještě ty brnění aspoň. Ale teďka, co budu těžit i tady, tak to bude rychle nabejhat. Postavím věž. Po 50 skoro. Takže tohle si můžu dovolit vyrobit, tohle si můžu dovolit vyvinout teda. Takže já těžím jako blázen teďka. Teď se mi to líbí. Já můžu vyrábět jednotky a chystat se na nějaký útok, ale mohl bych si to tady opevnit taky nejdřív a ono to taky potom dojde. Co bych se šel podívat. Cože? Kde se tady vzal? To má takový malý dostřel, nebo co? ...1500, 1600, 1700, takhle se těží. Tady ty raketáky bych chtěl. Ježíš, co je? Vy blbci! Teď vám do toho střílí. Dost. Tady musím takhle obstavět. Ty půjdeš sem. Ty půjdeš sem. Ty sem. To snad obráníte už, ne? Tak ještě by tady mohl být nějaký další zdroj. Já tady chodím sám, to není moc dobrý nápad. To je konec. Aha. Dobře.
Tak já si vyrobím nějaký reapery. Ježišmarja. Inspiruje honem. Ježiš, tak to nepřežiju. No chodí další a další. No tak to je konec. Zkusím vyrobit nějaký sentinely. Kde jsou? No tady, skáču. Tak. A to vydržel? A to přežil? Je to možný, že by zabralo to brnění? No tohle, to jsem teda nečekal. A jsou zelený? Já už jsem se připravoval na prohru. Tak teďka se připravuju na útok. Vemu sebou i sebe. Čeká tohle nějaká divná formace. Jeď sem, sem, sem. Tak. A my jdeme sem. Já můžu něco deploynout. Ježíš, ty sentinelové se taky deployujou. Co to je? Asi kytka. Tak to jsem tam mohl dát ty sentinely a vzít si. No člověk, kdyby tuhle hru aspoň uměl, tak by to třeba šlo. Tak dva tam nechám. Takhle. Takhle. Pošlu sem sentinely, tebe deploynu. Deploy minu, jo. To je mina. On se tam zavrtá jenom. Asi. No, uvidíme. Zavrtám ještě tohle. Uvidíme, co to bude dělat nebo nebude. Měl bych si opevnit základnu, já si to myslím. Tam měl dát ty děla aspoň. Počkat, tady ty miny. Kdo někde střílí? Někde někdo střílel. Tady je to vysosaný. Je, tady je sosák. Uhle, nový sosák. Nedošel mi náhodou ten doma. To víš, že došel. Tak já jdu na další. Tak. Já tady zavrtám. Ale. Tak. Tak zbytek můžu trošku posunout. Se někdo někde. Ono mi to došlo. A sakra. A to už může jít taky. Takže teďka doleva nebo nahoru. Teď nechám nějakou stráž. Jak to, že tady je to živý? Tam jdu. Já jsem si nějak nevšim. Tak. To tady můžete hlídat. Můžu ještě něco vymyslet. No a já můžu se jít, ale nahoru se mi moc nechce. Bych si podíval takhle bokem zatím. Furt někdo řve. Pojď sem, ty parchante.
Rychle po něm. Další sakra. To není dobrý, tohleto. To se mi úplně nelíbí. Asi umřu, tentokrát už doopravdy. Ajajaj. Pánové, budete mi muset pomoct. Jdete. Asi budu muset doma začít vyrábět posily. Asi je budu muset vzít a poslat k sobě. Tam rozsekám na hadry. Postavím si tady nějaký ještě na obranu, kdyby něco. Tak. Oni mi to tady bijou. Už mi to bouchá. Jak to, že to tady zase žije, tyhle ty? Oni si nějak obnovujou nebo co? Kam jdete vy, blbci? Tady máš papoucha. Já nevím, jestli ty papouchy vůbec můžou trefit, tyhle ty. Jestli nemůžou jenom ty raketáci. Mám tady dokonce ufoun. No, to se jako nic nedělají. Já žiju. No, ty, oni po nich nestřílejí, ty volkři. Po těch ptácích. Opravdu. Mám tady nějakou rozhášenou armádu celou, ty bych potřeboval ještě tyhle dva. Takže potřebuju raz, dva. Vyrobím to. On mi tam jede. Teď, když jsem vyrobil dva. A jde pryč. Sakra, začíná to být nějaký těžký. Tak kde jsou? Nic jsem je vyrobil, ne? To tady je. Pošlu je sem. A potom potřebuji vyrobit tady ty. Vemu je a pošlu je taky sem. Tady je deploynu. No, ty tady zase nic nedělají. Dovolenou nebo já nevím. Tyhle tady jsou v pohodě. Ty si sedneš sem, ty si sedneš sem. A já inspiruju a teď uvidíte. Cítni. Tak. Ten jde dolů na modrýho, to může. Hehe, já jsem ti to zased. Tak, už přichází obrana. No na to, že sedím na čtyřech. Tak to jako nějak... No, dobře. No, sakra. Vládnu. Tak, tady ty dělá. Tady bych dal třeba semhle. Tady bych mohl dát třeba sem. Tady to deploynu. Tohle rozložím tady, aby to bylo ochrana proti ptákům. Cípni. A skill sejmul. No. Takže já půjdu nahoru. No tak já jdu. Měl bych si sice ještě něco vyrobit. Vypadají děsivě tady ty. Měl bych potřeba nějakou blížší základnu, protože všechno posílal o tam táť. Pět
Tědlech. Tři tyhle. Tak si to takhle všechno vemu. Jestli to tam všechno už vylezlo. Pošlu to sem. Jestli něco nevylezlo, tak tam pošlu ještě dodatečně. Třeba tohle. Tak a pak se podívám sem a tady můžu zatím jít dál. Bude mít určitě to hnízdo někde úplně nahoře. No, teďka doleva nebo doprava? Bych řekl, že doleva. Já nemůžu opravovat tady ty chudáky, to je škoda. A tady dlouho nic není, tady asi nic nebude. To bude doprava. Tady se tam asi nedostanu. Jsem odbočil blbě. Co to je? To je nepřátelská základna. Ne, to jsou satelity. Jako, že po mně střílejí satelity, nebo co to je? To je něco prostě ufonskýho. No, můj velký. Ne, nemůžu rozeznat, co to je. Vypadá to jak nějaký satelit. A měl bych poslat nějakou posilu. Vystřílí dozad. To není úplně nejlepší nápad. Já jsem červený. Utíkej. Úplně nahoře. Posily, onem, pojďte. Mám na kahánku. Nemáte šanci. Tak. Teď tady vyložím tyhle ty děla, nebo nemám si vzít sebou ještě kousek dál. Nevím. Ty parchante. Ty budeš sekat do děla, který není rozložený ani. Tak, to bylo rychlý. Kdybych věděl, kde je ta základna, jestli vlevo, no tak tady není. Když se sem nedostanu, já jsem stejně blbě odbočil podle mě. Já jsem celý červený, já se asi nevylečím, co teďka budu dělat. Někdo pifne a bude po mně. Zkusíme si základna, nebude tady nalevo náhodou v rohu. Si myslím, že ne. Co to je? Bojím se toho. Tebe tam pošlu. Že to je nějaký protivzdušný dělo asi. Ale radši ho tady vyložím. Uvidíme, co to udělá. Inspiruji je, tak. Mě to zničili. Něco tam bouchá, nevím teda. Co zničili a co nezničili. A, dělo někam vystřelilo, tak ještě žije. A co tady to? To je hodný, jo. Myslím, že je to nepřátelská základna. Asi není. Ne, je další. Tohle, to už je nepřátelská věc, sakra. Tohle po mně asi nebude střílet a tohle bude nějaká obraná věž. A nebo to bude satelit, že vysílá paprsky nahoru. Mám nějak málo věcí, měl bych si poslat nějakou posilu. Tady je to nějaký vymrtvený. Už mi to netěží pořádně. Mám posilu,
Zkusí pro jistotu nahoru, kdyby se tady děli nějaký hrozný věci. Fuj, to je nusný. To musím hned zničit. Mám celkovou obranu, to tady nemá. Z toho se asi rodí ty ufoní, nebo vetřelci teda. Nejde zjistit, kolik mám životnosti. Už budu mít 10 000 kreditů. Vůbec se tam o to nestarám. 10 000. Tak mohlo by to už... Hele, vylez to, tenhle třeba je ještě inspiruju. To není dobrý. Do toho vytřelce potřebuju. Co tady do mě beztrestně střílí. Tady mají obraný věže. Musíme zabít. Do prčic. Sakra. Ale přišli posily. Musím to všechno prostě pokosit. Zapte tohodle vetřelce. Ale už to tam bouchá. Ježiš, těch tady je. A sakra. To nevím, jestli dám. To vetřelce to prostě nezabije. Všechny tam potřebuji poslat. Dělejte, jděte. Mě zabíjej. Uteč. Ústup. Vybojujte, já jdu domů. Tak. Potřebuji něco zařídit nutně. To jednoho vetřelce snad zabilo. Potřebuji zničit tady ty... Co mě tady vraždějí? Všichni chcí, já jim jdu pomoct. Já jdu inspirovat. Hlavně mi pomáhají ty modlí. Tady jsem. Dělej. Na jedné věž už cípla. Inspirace. Tak. To už jsem tmavě červený. To už je na pokraji smrti. Tak a teď tady do toho. Doufám, že už další nepřilítnou. Jsem se ale, že jsou to nepřátelé, musí to posily. No, rozsekejte to. Jak se mi to líbí. Přišli hezky pomoct. Ale tady může hlídat. Ale mají to teda hodně opevněný, jako teda výdržný, opevněný ani ne, ale to střílí takovou dobu, než to bouchne. No, tohle už cíplo. Taká ten zbytek. Může se inspirovat, ještě ne. Asi naběhnou ta čárka nad hlavou. Že tohle bude stačit, protože jestli po mně chtějí ještě nějakých 10 základen tamhle napravo, tak teda nevím. Tohle vypadá jako nějaká malá základnička. Sice tam měla hodně budov na téhle základně, jako těch sekcí, ale jinak jako dvě dělíčka a to bylo všechno. Inspirace. Inspiroval jsem je tady ty nejblíž. Ne, dělíčko mi přijelo. Mise je kompletní, nebudu nic mačkat. Ještě, že je to tak rozčárkovaný, jinak by to bylo pěkně hnusný. Vykuchaný vetřelci. No, tamto video jsem neviděl, sakra. Vítězství. Excelentní práce. Modrý zabili 14 ufonů a ztratili 36 lidí. A žlutý a červený, já jsem co?
jsem červený. Asi jo, když jsem zabil 87, tak jsem jich zabil asi nejvíc. A vetřelci jsou žlutí. Ale oni jsou to tárové. To oni tam možná budou příště i jiní vetřelci. No, ještě se podívám, jak vypadá další mise. Co tu bude zač? Ale. No to už jsem asi měl, ne? Tyhle dvě čárky. A já jsem chtěl nějakou medaili, jakože mi žádnou nedali zase. Tak, co to tady máme? Najít chybějící nebo ztracený Stratus Commander. Z nějakého velitele ztracenýho. A zničit alienský hnízdo zase. Podíváme se, jak to vypadá. Je, jiný prostředí. Co mi to tam vysazujou? Lidičky. I s Volkrem. Hezký voda. Tady si můžu těžit. Co tady můžu vyzkoumat? Něco. No. Takže to by bylo asi všechno z téhle hry. Pro dnešek. Co to tady kecá? No jo, nový prostředíčko. Takový animovaná voda pěkně. Se vydám jenom tak na průzkum, abych viděl, co mě tady mohlo čekat. Už to nebudu dohrávat. A tady je zase ta tvrdá věž. Dokonce dvě. Tak mě asi dostanou snadno. No, už jen jednu. Červená. Ona je furt zelená. A to do ní celou dobu střílím. A teď bouchnu. Zůstaly ze mě nohy. Teď to zhasne a uvidím prd. A oni zmizejí, ne? Protože už je neuvidím. Možná, když jsou tam napevno a nemůžou se hýbat, tak nezmizejí, protože o nich vlastně vím. No, takže to by byla hra Dark Colony. Co bych o tom řekl? Zajímavá strategie. Připomíná mi to Dunu 2, ale lepší. Nebo jinou, no. A co bych o tom řekl? Ze začátku to vypadalo hrozně těžký. Tam, jak jsem to nemohl udělat, protože jsem nevěděl, že se má těžit na těch věcech, když mi to samo přidává ty body, i když nikde netěžím. No ale pak už se to rozjelo, ale stejně, i když jsem si vyrobil hromadu těch volkrů, tak mi je všechny se smahly. A málem jsem ještě prohrál. A právě jsem si myslel, že když to bude takhle i tak dál v té další misi, tak už jsem byl smířený s tím, že mě zabijou, jak tam přišli ty velký alieni. Takže už to je dávno, nedá se vyhrát. Pak jsem se tam podíval a já jsem je všechny pokosil. A asi to bylo tím, že jsem tady vyvinul, nebo koupil si to brnění, +1, +1, ty dvě brnění. Tak to mi asi pomohlo, protože jinak bych to nemohl v životě přežít. Takže ten druhý, nebo ten předchozí level, co jsem hrál, tak tam asi to zabral. Protože jinak jsem si říkal, že je to nemožný, to bude hrozně těžký. No, takže asi to nebude úplně tak těžký. Na těchto hrách mi trošku vadí to, že když tam musím těžit v těch dolech, nebo co to je, nějaký zvuk se děl, tak když tam musím něco řešit, tak já to vesele těžím a pak to vytěžím a už to tam není. A mám smůlu. Jako ono je to logicky, jako proti tomu nejde nic říct. Ale trochu mě to znervózňuje, že někde prostě se probojuju někam, vybojuju to. Pak si na to sednu. A myslím si, že mám vystráno. Chvíli dělám něco někde jinde a nejednou koukám, že už tam dávno netěží, že už to tam není. A teďka musím hledat další. A nebo když mi to vozítko zničej, což je další věc. Oni mi to zničej.
nový stojí 1500 a když já nemám zasedlý žádný jiný těžiště, těžiště ne, nějaký důl, tak mi ty body přibývají strašně pomalinku. A než já ušetřím 1500 na další vozítko, no, tak to můžu prohrát. Ale zase na druhou stranu mám to mít posichrovaný, že jo, můžu si vyrobit jedno do zásoby, nebo musím to tam opevnit, aby mě nezabili, nezničili to a tak, jako jsem to udělal v minulý misi a podobně. Takže super, tady je dobrý, že si to můžu vylepšovat. Předpokládám, že po každý, nebo jak půjdu furt dál v těch misích, tak tady budu mít nový a nový věci, jako se to děje, že jo, teď už jsem měl ty Valkry, i když ten jsem měl na začátku, ale továrna robotů, no a tady prostě budou další, to je jasný. A výzkum, aha, ten výzkum se dělá jako po každý znova. Tohle víckrát nejde, to jde udělat jedno. Jsem čekal, že to bude třeba, že si dám něco, že chci vyzkoumat. A ono to bude trvat a oni to budou zkoumat, až to vyzkoumají a pak to budu mít. Ale tady to funguje tak, že si to prostě koupím a mám to asi. Protože on to zmizí a nic nevím. A je sci-fi pod plus. A tady máme továrna robotů. No a teďka tady mám nové věci. Zbraň plus 2. Brnění plus 2. Podle mě tohle bude úplně nutný. A tady další zbraň plus 1, brnění plus 1. Každá ta budova dává nějaké věci. No každá úplně ne. Bude úplně nutný tohleto použít. Brnění. Brnění. Protože bez toho... Aha, ale on je to dvakrát. A nebo proč to zčervenalo? Už na to nemám. Že bych si to mohl koupit dvakrát. A protože kdybych tohleto nevyzkoumal, tak podle mě budu strašně slabý. Buď nebudu dělat žádný zranění, anebo mě zabijou, když nebudu mít brnění. Což mě taky překvapilo, že ta nepřátelská základna byla hrozně tvrdá. Strašně dlouho jsem do ní střílel. Jsem zvědavý, co s tím udělá tenhle ten raketák, jestli ho sejme. No jo, sejmul, dobrý. Tak raketáci jsou dobrý na výšku i na pozemní cíle. Ale nedá se s nima jezdit. Můžu ho teďka spakovat ještě? Nemůžu. Jakmile ho někde rozložím, tak už tam zůstane na věky. Když dám pohyb. No, už nemůže. Tak teďka zkusím ještě podrvít tohleto. A už to zmizí, jo. Grafika je to takový velký a přijde mi, že ty postavičky nejsou moc dobře animovaný, respektive jsou takový cukatý, když tady někoho někam pošlu. Zase úplně ne, jenom mi to tak připadá. A samozřejmě to trpí takovýma těma věcma, jako že chci poslat postavičku někam pryč, vojáka, nebo Valkra, nebo kohokoliv. A teďka on má zvolený právě tohleto, že chodí pohyb a útok. To znamená, že když někoho objeví, tak já na něj nemusím dávat útok, ale on na tím, co okolo sebe vidí nejblíž, tak na něj začne automaticky útočit. Což je sice dobrý, ale jenom do té doby, než s ním chci utíct. Protože potom se stane to, že oni tam pořád stojí. Cože oni mě střílejí? Postřílíme. Asi umřu. Co to je? Tady je nějaká nová věc. Stavíme. Chtějí zabít. To ne, já se ještě budu bránit. Mám kredity, ale. Dobře nepůjde. Už žloutnu. Proč nejdete do boje, sakra?
Další věc, já jim ukážu, jděte do boje, oni nejdou. No, takže nemůžu s nima utíkat pořádně, nebo jako můžu, ale je to v zápalu boje. Najednou zjistím, že oni vlastně tak právě chodí pomalu. Ale tady ten se mi tady utočit, ne? Toč. Tak počítám s tím, že on má teda ten pohyb a útok, že mu dám jdi pryč, uteč. A jak je právě pomalej a cukatej, tak si nevšimnu, že on tam furt stojí a střílí. A musím to přepnout na tu ikonku, aby teda jenom chodil a ne, aby střílel. Když s ním chci konečně utíct. Tak to je jedna věc. A ještě jsem tady měl nějakou výtku k tomu. Tady ten rychlej posun toho obrazu, to je proto, že prostě je to stará hra a je to moc rychlý, ten počítač na to. Ještě něco jsem tady řešil. Jo, to označování těch postav. Si označím postavu, pak ji pošlu kam chci a ona je furt označená, což vypadá jako, že je normální. Ale problém je, že když kliknu potom na jinou, tak já očekávám, že když mám teďka označenou jednu a když kliknu na druhou, takže se mi označí ta druhá. Ale ne, ona mi jde ta označená tam, kam jsem kliknul. A to mi potom dělá problémy, že já si tady tohle chci poslat sem a teďka automaticky chci tohle poslat sem a přitom já tam pošlu zase toho prvního. Takže to mi v tom dělalo zmatky. Ale asi je to jenom o zvyku taky. Ta grafika je celkem dobrá, ty animačky, ty jsou úplně perfektní mezi těma misema. To je masakr, takhle by to mělo vypadat. Nevím teda, proč se dají odmáčknout i šipkama do strany. Já si tady posouvám mapu, že ho skončí, vyhraju tu misi, posouvám si tady mapu, ještě koukám se, co kde je. Teďka mi zhasne obraz a začne se přehrávat animačka a já ještě do toho kliknu, že jsem posouval ten obraz a tím si ji odmáčknu a už si nemůžu přehrát nikdy. Tak to je škoda. Jinak vypadá to parádně. Když se podívám třeba tady, když to vypnu, takhle to nevypnu. To je pauza. Ale takhle. Ano, konec, tady jsem někde. Tady někde menu. Nová kampaň to bylo. Tady ta grafika je perfektní. Prostě taková jednodušší, ale parádní. Ale někde jsem viděl takhle postavu, že se otáčela dokola. To tady teda teďka nevidím. Přitom by to tady někde mělo být, takže nevím. Podíváme se ještě. Jo, tady. Tohle je úplně parádní. Takže to máme člověka. Lidé. Můžu dalšího? Tam jsou nějaký další lidi? Nejsou. Já to můžu otáčet nebo zastavit? Jo. Co tohle? To je... nějaký... to jsem neměl, ne? Jezdící dělo, to jsem neměl. Já jsem měl to rozkládací jenom. Tohle jsem měl. To je ten Volker s rotačákem. Tohle jsem měl teďka, co tam lítalo, mám takový pocit. To nevím, co dělá. Napalm kanistry to má. Hlavní zbraň. Tak tohle jsem neměl. Cyborg nějaký. Jo, tohle je ten těžič. Tohle je to rozkládací dělo, to je dobrý, se mi docela líbilo. Docela mi připadalo účinný. Tohle nevím tam vůbec. Se zavrtá do země. 227 kg tomu. A asi to čeká. No, je to mina, no. Funkce. Mina. Asi když někdo přijde blízko, tak to vybouchne. No, jsem nikdy neviděl, protože někoho někam nalákat. Nebo kdybych věděl, kudy oni chodí a tam jsem to naskládal. A přijde mi to s tím hrozná práce. Je lepší vyrobit něco chodícího. A někdy se to určitě může hodit. Tohle teda nevím, co je. Vypadá to děsivě. Jo, to je dropship. Aha. Funkce.
přinášení nebo no, přinášení posil nebo různých věcí, budov. A hele, tohle je opravárna, tak tý jsem se ještě nedostal. Tak tam může opravovat, dobře. No to je všechno z lidí, ale tady se asi budou možná nějaké věci doplňovat. Nebo jestli tady už je všechno. Země Mars, artefakty, co to je? Ovladač mysli. Neznámá vejška, neznámá váha. Polovina věcí neznámých. Jsou vetřelčí nějaký artefakty nebo co? Tohle asi nějak láká nějaký jednotky solární energie. Ultrasonik, nějaký rušič mozkových vln. Zajímavý věci. Tohle bude nějaká speciální atomovka. No to už je znova. A vetřelci. Tenhle ten parchan jsou hrozně tvrdý, mi přijdou. Na začátku by měli padat jak mouchy, kor tady ty. Co to má vydržet tohleto jako? Ale 10 lidí na ně útočí půl hodiny. To mě jaký docela překvapilo. Armor. Organická kůže. No tak tohle jsem naštěstí ještě nepotkal, nebo jsem to nepoznal v té grafice. Tohle asi jo, to jsou ty hnusný, s těmhle, tím jsem se bál. Tyhle tam lítají furt. Tohle to nevidím. To neznám, to jsem tam asi neviděl. Jo, tohle lezlo v tom videu jednom. Myslím, že v tom intru. Počkat, si přečtu, co to bylo. Jo, to je jejich sosáč. To je harvester. Těžič. Má to nějaký útok? Nemá. Já myslel, že to je nějaký mozek. Tohle je obrana. Mobilní obrana. To jsem asi nepotkal. Já jsem potkal tam ty zaseklý v zemi a ty nějaký dostali. Dálkový odpalovací něco. Tenhle tam chodil furt a vysazoval jednotky nepřátelský. To je všechno. Ne, tohle je léčič. Aha. Připadal nějaký divný, no tohle už je normální. No. Ten český překlad teda nevím. Nevím, jo. Já jsem z toho byl na větvi, že bych se možná vyznal víc v tom, když to bylo anglicky. Triky. No. Jinak ještě malej tip, kdybyste si tohle chtěli zahrát, tak abyste to spustili, oni jsou s tím problémy, tak je potřeba stáhnout si nebo vytvořit obraz toho CDčka, připojit ho a pak teprve spustit tu hru a pak to jde hrát. Protože když se to CDčko nepřipojí, tak nejde hrát kampaň, ale jde hrát jenom multiplayer. Takže to je asi všechno. Mně se to teda líbilo. Určitě bych doporučil si to zkusit, pokud se někomu líbí takovýhle strategie podobný Duně. Ale trošku mi to přišlo nevyvážený. Taková ta síla těch malinkých nebo těch prvních vetřelců moc velká. Moc odolný jsou. A ty budovy jejich taky hrozně odolný. Třeba jenom ty střílny, takový ty zelený fleky, co po mně střílely. Tak ten Volker nejenom, že nezničil ani jeden ten z nich, když tam byly ty dva proti mně, jsem teďka zkoušel na konci, ale ten Volker, novej Volker tam přišel. Celý se nechal zabít. A když jsem si kliknul potom na tu věž, nebo co to je, co po čem jsem šel, tak to bylo furt zelený, vůbec to nebylo poškozený. Takže
Je to takový, taková tvrdá hra, to je. Ale ty animačky, super. A vůbec ta grafika a celý... No prostě, přijde mi to jako parádní hra. Ale jak ji budu hodnotit? Jestli samozřejmě odpad to není, průměr nebo super hra. Já budu dávat asi průměr, protože nemám úplně chuť si to hned zahrát. To úplně nejlepší, co bych na tom hodnotil já, tak jsou ty videa. Jsou sice jako úplně jako tmavý dost, že tam toho moc není vidět, ale opravdu našlapaný. Tak to je úplně super. V té druhé misi, nebo to byla druhá, nebo třetí, myslím, že druhá, tam mi přišla taková dost utahaná, jako ze začátku hned je tam daná takováhle mise, kde člověk vlastně jediný, co dělá, tak těží. To se vlastně těží samo. A on tam, a pak tam můžu jenom tak čekat, až si vytěžím nějaký prachy, za to si něco postavím a čekám, až přilítnou ufoni. A čekám furt, až lítají další. A tohle vlastně dělám celou misi. A pak ještě jsem musel dodělat ty dole, které tam byly. Takže to byla taková utahaná mise a myslím si, že by bylo lepší dát někam dál, ne na začátek, kde člověk se s tím teprve učí. Taky jsem ji hrál 3x, jo, nebo 4x, než jsem konečně zjistil, že se vůbec těží. Taky mi to bylo divný. Jo. Ale zase je to dobrý, že tam má člověk na začátku málo věcí, takže na to může přijít. A ještě to těžící místo je na mapě zobrazený jako bílá tečka, takže je to podezřelý, že asi něco se s tím má dělat. A stačí na to teda jenom přijet tím autíčkem, ono se rozloží samo, nemusí se tam dělat žádná akce. No, takže to by bylo asi všechno. Hodnotím to teda jako průměrná, jako dobrá hra, ale ne, že bych skákal radostí. Zaslouží si teda to průměrné hodnocení. Ono většina her, co budu hodnotit, tak bude mít průměrné hodnocení, si myslím, protože vyloženě špatné hry, anebo to budou odpady. Což teda tady u té nepřichází v úvahu. No, uvidí se. Tak jo. Tak zase příště u nějaký další hry. Já to teďka musím speciálně vypnout. Protože ono to není jednoduchý. Já to musím přepnout. Teď mi zasnou všechny monitory. Teď se objevil jeden. A tenhle vlastně je objevený, ale je tam tma. A teďka teprve se můžu dostat tady k tomu a vypnout nahrávání videa. A když jsem to spouštěl, tak to spustím. A ještě další tip. Má se to spouštět souborem dc16.exe. Pak je tam ještě dc.exe a to by mělo mít 8-bitový barvy, ale to 16 má mít 16-bitový barvy, takže lepší. No a když jsem to spouštěl, tak zase zasnou monitory, pak se objeví hra, a po chvíli se objeví druhý monitor a naštěstí to funguje. Akorát samozřejmě, když mám spuštěnou tu hru, tak už se z té hry nemůžu dostat myší, takže jsem nemohl nastavit obraz, velikost obrazu tady vedle té mý webky, tady, jak má být, velký. Takže jsem musel vždycky vypnout hru, ono, když ji přepnu, tak ona zmizí. A naaranžovat tam ten obraz podle oka, nějak trošku ho zvětšit, přepnout hru zpátky, ona se za chvíli objevila, kouknu se, jak to vypadá, a ještě zvětšit a ještě posunout někam. A takhle jsem to musel furt přepínat a zvětšovat, zmenšovat, posouvat, než jsem to napozicoval. Normálně si člověk pustí hru tady na jednom monitoru, tady si nastaví obraz, velikost, jak chce, a je to. Což tady nešlo. Starší hra. Tak čau.